Dynamo porazilo v 18. kole Gambrinus ligy Bohemians 1905 3-1 a po zápase jsme se ptali dvougólového Michala Klesy a Tomáše Řepky. Jak své dva góly viděl Michal Klesa? Mě dal krásnou polomici Filip Riedl, já jsem si tam naběh za beky a snažil jsem se trafit křídem na zadní tyč, co se povedlo, a druhý gól mi dal Sandro, krásný gól do vápna. Já jsem překvapivě dal hlavou gol, protože to je asi první hlavou v životě. A co říká na názor, že až teď hraje v optimální formě? No, tak nevím, jestli optimální, je pravda, že ten první půlrok z mojí strany asi nebyl takový, jak všichni čekali. Musel jsem si taky trošku zvyknout tady na kluky, protože s týbami prostě, ať se to vezme jak chtělo, tak se strašně moc hrálo přes zemi. Já měl x balonů za zápas a když se něco nepovedlo, tak to tolik nebylo vidět jako tady, když jsem třeba ze 3-2 zkazil. Jak se díval Tomáš Řepka na situaci na konci prvního poločasu? Nezatrnulo mu, když rozhodčí odpískal penaltu? Maličko jo, ale tak byla to naše hloupost a naše skutečně netrefla, takže říkám, byl by to asi jiný zápas hloupo. Na pozápasové tiskové konferenci hodnotil František Cipro utkání takto. Samozřejmě, že nám hodně pomohl ten úvodní gól velice brzo, já nevím, ve 3. a 4. minutě. Kolem té 20. minuty se přidal další. Pak ta hra byla trošku ovlivněná tím počasím, který nastalo, protože nám to vůbec tedy nevyhovovalo. Těch druhých 20 minut první půle jsme neodehráli dobře, neudrželi jsme míč a výsledkem byla neproměněná penalta hostů, která samozřejmě, kdyby jí dali, tak to mohlo druhý poločas zase vypadat úplně jinak. Nevím, třeba by to dopadlo stejně, ale každopádně ovlivnilo to, bych řekl, i potom vývoj toho druhého poločasu. Já věřím, že bychom vyhráli stejně, ale větší komplikace by to samozřejmě byly. No, ta penalta byla, ale byla po hruzo strašných našich dvou chybách. To by se asi stávat jako nemělo, co se tam přihodilo. No, takže v druhou půli já si myslím, že tam už jsme trošku i fotbalověc hráli trochu jinak, hráli jsme líp, když jsme udrželi víc míč a ale soupeře jsme vůbec do šance nepustili, podle mého názoru. Sami jsme možná dvě šance, tři šance měli, tak si myslím, že jsme celkově, když ten pohled je, takže si myslím, že jsme dneska vyhráli zaslouženě.